Lukáš Měnčák, který vlastně zopakoval s Martinem poslední finále, ve kterém byl Martin. Tehda hrál před dvěma rokama ve Zlíně, na Vršavě. To jsem byl taky ve finále. A tam byl ve finále, no. Druhé místo. Stejně telefon, já vyfotím. Ať vidíme ve světě, jak to si chodí. To není nic. Na novinky, jo.